Simone, ale jak čekat? Ano, no právě, chci říct, moment, Michal, víš, musíš mi dát šanci trochu přemýšlet. Pochop, že nejsem zvyklý se hezky vyjadřovat, já jsem člověk z vesnice, jsem venková, neumím. Simone, prosím tě. Michal, je to pravda, jsem jen venková. Vyrostl jsem mezi kravami, koněmi, zkrátka mezi zvířaty. A neumím říct takové krásné ženě, jako si ty. Víš co? Že nic, Michal. Já myslím, že bude lepší jít už tady. Ne? Mohou se ztratit. Jo, tak dobře. Dobře ti tak, Mikajo. To máš toho, když na chlapa tlačíš. A Mirko, tady je to tak nádherné. Pozdrav, koníčka. No, hej. Ty jsi ale zbavělec, viď? Co je to s tebou? Jsi na tvrdý člověče. To si té holce nemohl říct nic pěkného. Je tak hezká a ty si se choval jako tupec.